Tak jo, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude tak trošku o kolech. Ne, že by to někdy jindy vlastně nebylo, ale začneme rovnou tady s tím kolem. Kdo se mě na něj ptáte, co mám společného s norkem a tak dále, tak já bych to rád uvedl na pravou míru. Jde vlastně o to, že tady to norko mám půjčený, je to předváděčka, testovačka a já jsem si to půjčil, abych to vyzkoušel a je to fajn, je to teda základní model Norco Side A3, což znamená, že to je hliníkový, jakože Ačko, a trojka, jakože nejnižší model. To znamená, že osazení není úplně kdo ví jaký. Jak říkám, to kolo jsem měl zapůjčený, nejsem úplně fanoušek modré barvy a tohle kolo budu teďka vracet a nahradí ho nějaký jiný kolo. A no, pojďte se mrknout na to, co to bude. Tak, mám tady nový kolo. Co myslíte, že to je? Tak se na to jen podívám. Je to norko. Zase. Hele, tohle kolo je fakt dobrý, bavilo mě. Co se týče geometrie, co se týče vzhledu i tvaru. Prostě se mi na tom jezdilo dobře, tak jsem se rozhodl, že si pořídím to samý. Ale o třídu lepší, takže tohle vrátím a tohle jdeme složit. Tak. Takže tohle je moje nový kolo, moje nový Norco Side. Já jsem aktuálně v Senici, to znamená, že si ho rovnou půjdu vyzkoušet a trošku ho zajet. No a vy mě mezi tím do komentářů napište, jak se vám to kolo líbí. Hele, za mě je to úplně pecka. Líbí se mi to, jak je to jako decentní a je to fakt dobrý. No na to. Není úplně ideální jezdit na endurku na dirtech, ale jelikož jsem zrovna teďka v Senici a mám nový kolo, tak je potřeba otestovat taky, jak to skáče, že jo. Thank you.
Tak jo, tak to byla testovačka nového kola a zajížděčka. A musím říct, že to fakt dobrý, hrozně to baví, je to takový hravý, takový super jibovací endurko kolo a přesně na to to mám. Endurko, na kterém se dá šlapat, takže přihlaska, teleskopka, může se na tom vyjet nějaký výlet nebo cokoliv, ale zároveň se na tom zablnu na skokách nebo v bikeparku, takže naprostá spokojenost, úplně super, fakt mě to na tom baví, je to dobrý a tak no. Takže doufám, že jste mi během tohoto videa napsali do komentářů, jak se vám líbí. No a zase si samozřejmě můžete tipnout, kolik to kolo váží a kdo se trefí, dostane malý překvápko. Takže stejně tak jako předtím, napište do komentářů, kolik si myslíte a kdo se trefí, dostane malý dárek. Takže mě nezapomeňte dát odběr nebo nějaký like, tím mě podpoříte a my se vidíme u dalšího videa. Čau.